na úroveň ve Voltu. Nestačí ti jenom kurýrská bunda. Ale můžeš to zkusit. Můžeš to zkusit. Já jsem to jednou zkusil Jednou jsem to zkusil přes screenshot, že jsem ukázal screen na telefon. Kolik se dá měsíčně zarobit ve Voltu? 120 000. Ale když spíš jenom 4 hodiny za den. Pardon, já jsem potřeboval trošku hlasivky roztáhnout. Rozvibrovat. Nějak divně v krku. Největší autoškola v ČR. Ale zima je, zima. To jsem si měl aspoň to mikinu nechat. Dotkni se nosem země. Kam jsi takový kokot? Tak já jdu na to, no. Hotovo. Jedem. Fakt dávat mi tuhle odměnu na silnici. Akorát na zelenou, bylo to tak akorát, no. Je někdo za tebou? Jo. Je za mnou třeba tahle kolona aut. Takže no. Jedu vlevo. Zákaz vjezdu mimo MHD. A to jsem já. Michal Hubatka Delivery.
Jako docela fučák, no. Hezký a zrovna zelená, pěkně to vyšlo teď. Michal homosexuální delikvent. Jak tě tohle napadne? Jak tě tohle napadne říct heterákovi? Jo, zelená šipka. Let's go. S Panky mi koloběžkou zachránil content. Asi mu za to něco dám. Třeba dyšáka. Koloběžka je OP na pohyb po městě. Jo, je to dobré, když máš takovou nějakou, co dojede 60 km, 50. Se dostaneš všude. Jaký manévr udělal týpek? Jste udělal 180 otočku. Nebo 70 km. Jo, no. To mě zajímá, kolik na tomu jede. Z Panky já to asi dneska nedokážu vybít, podle mě. Já to vezmu asi zítra hnedka od rána a můžu to zkusit vybít. Aha, tady to mají taky Tady to mají uzavřené, jakože se nemůže na Lidickou, jo? To je hustý. Aha, já pravda jo. Co oni kopou ten most úplně, WTF? Prosím, neklipujte tu červenou, já jsem si toho nevšiml. Koukej, tam je díra v mostě. Oni udělali džuzdu do mostu. Ne, paní v pohodě, jenom jsem se díval na ty... Díval jsem se, proč to bylo zavřené a ignoroval jsem semafor. Hezký, no. Hezký. Ale zapínám Volt, Bolt, všechno. Od 5 je plus 30%. Počkej, je možné, že v příštích několika hodinách bude pršet. Je možné, že bude pršet. Jo, v pohodě. Je starost. Neboj. To je nevěnování se řízení. Ale víš co, chybovat je lidské, to se ti prostě stane. Jo, neříkej mi, že jsi nikdy neprojel na červenou omylem. Jako špatný je, když to děláš schválně, jo, to je fakt zlo. Ale jako omylem,
Dobré, a kolik mám jedna Anděl teďka? To mám jako v oběd? Přes jiný most? Pojď na červenou, je v pořádku, pokud tím nikoho neohrozíš. No to zase. Jako musíš to dodržovat. A když tě přitom chytnou, tak musíš uznat chybu. Stejně jako mě nedávno chytl revizor bez jízdenky. Jezdil jsem omylem bez jízdenky, ale musel jsem to přijmout, ten trest. Tak to je husté, že kopli do toho mostu přímo. Trampolíny Praha, co jsou? Tvoje láska Lucík už je ubrána. A Lucík není mé láska žádná. Včera my jsme streamovali spolu jako kamarád a kamarádka. Já jsem ten kamarád a ona je kamarádka. Abych to jenom objasnil. Ne, že mi tam jedeš. A tady můžu vpravo. Tady to není kople. On je to prostě ve dvou úsecích, to mají jako dvě různé práce. Zajímavý. Tak jsem podle mě zmeškal tak 3 objednávky po cestě. Děkuju. I když mě vidí kamera, tak je to v pořádku. Ale já nemám SPZ, takže mě ty kamery jsou docela jedno. A kolik je vůbec bodů za červenou? Jsou za to body, ne? Čau! Zdravíčko! Hovno! Další divák. Občas si říkám, jestli nepotkávám toho stejného diváka furt dokola. A to bylo zase úplně někdo nový. 6 až 7 bodů, 6 bodů, takže tě můžou chytnout jenom jednou, ne? Dva po druhé už se vyboduješ.
Looking for orders. Zatím nic. Šašlik Street. Řecký gyros. Tak, kolik tady sedí kurýrů? Už nikdo? Možná už to všichni vzdali. A nebo chodí objednávky. To zjistíme. A sama se nahodila zase. Všechno jede. Obě simky. Mám objednávku za 41 korun ve Voltu. Jinak přemýšlím, že bych asi to zabalil. Zítra nás čeká jako mega dlouhý stream. Zítra to bude rekordní streamec. Och. 58%. Já ti můžu poslat ten screenshot tam ten. S tím napětím. Víš, ne? Ale ještě tohle odvezu a když potom přijde objednávka nějaká, tak ještě to vemu. Ano, zítra je Ortel koncert. Vlastenecký koncert, yes. Objednávka je připravena. David. Čus. Cože? English? I speak English very good. Oh, you have too much equipment. Too much equipment, yes. Yes, I have a lot of. I earn a lot of money by delivering, so I have a lot of equipment. Wolf, Fedora. Yes. By to mělo být hotové, jenom to nikdo nevydá, no. Proč ho bejtíš? Nebejtím. Vydejte, prosím. 948. Ukažte mi. Jsem ho předběh. Bohužel, no. Nejsme kolegové, jsme soupeři. Tohle je konkurenční boj.
Tak, kam jedu? Aha. Yes. A je kousek, no. Jako asi bych bral víc jak 40 korun a nejde nic. To je hodně lidí je tady. Ráno to tady bylo mega vylidněné a teď je tady úplně přeplněno. Řídítka moje barvička, tohle. Je to hrozně takový gay, mi to přijde. Jako vůbec se to ke mně nehodí, no, ty řídítka. Já bych bral jako třeba černý, nebo nějaký prostě takový hustácký.